Dobrý den, na této krátké videoukázce bychom vám rádi ukázali, odkud je nejlépe stáhnout ovladače pro přístroje značky Canon. Rozjedeme libovolný internetový prohlížeč, v našem případě to bude Firefox, a do příkazového řádku napíšeme adresu, která zní Canon, psáno Canon, Europe.com. Nyní budeme nasměrováni na centrální server evropského Canonu a v tomto sloupci vlastně naklikneme na Download software. A zde máme obrazovku, na které nejprve vybereme typ nebo skupinu přístrojů, na který budeme hledat ovladač. V našem případě budeme hledat tiskárnu, to znamená zvolíme sekci Printers. Nyní v tom roletovacím menu najdeme požadovanou tiskárnu, je to řazeno abecedně. V našem případě zvolíme A3 model Pixma iX4000. Zde vidíme volbu přístroje. V řádku operačního systému zvolíme požadovaný systém, na který hledáme ovladač. V našem případě to budou Windows 7. Ve volbě pod operačním systémem je volba jazyka, pro který chceme ten ovladač hledat. Jedná se tedy o lokalizaci. Zkusíme nejprve, jestli bude nalezen ovladač v českém jazyce, takže zvolíme Čech. A potom potvrdíme tlačítkem Submit výběr, který bude splňovat tyto naše dvě volby. Vidíme, že bylo nalezeno celkem 9 různých souborů, přičemž jedná se i o různé doplňky k ovladači, tiskové utility, tiskové programy. My se tedy zaměříme na ovladač, který je zrovna v té první řádce. Když ho teda chceme stáhnout, tak na něj naklikneme. V této sekci vidíme zhruba popis. Zde v sloupci vidíme, pro které přístroje tento ovladač je použitelný, protože se jedná vlastně o balík o velikosti zhruba 30 MB, takže ten obsahuje skutečně značné množství přístrojů. Nakliknutím na tento software dojde k rozbalení dalšího menu, kde vlastně musíme schválit licenční podmínky. Takže zaklikáváme, že s nimi souhlasíme, samozřejmě po jejich přečtení, a potvrdíme tlačítkem Download software. Nyní vidíme, že budeme automaticky přesměrováni na stažení tohoto souboru, který je pojmenován tak, jak zde ukazuje myší. A nejlépe je teda ten soubor uložit, to znamená uložíme ho na předem definované místo v počítači. Zase samozřejmě záleží na operačním systému, vždycky ten soubor se ukládá tak, jak si uživatel zvolí. A po potvrzení vidíme teda, že dochází vlastně ke stažení tohoto zhruba, jak jsme předpokládali, 30 megového souboru. V našem případě je uložený v adresáři Downloads. Je to teda soubor s koncovkou .exe, to znamená proveditelný soubor v prostředí Windows, pro který je určený. Takže toť vlastně vše. Ta adresa je vždy stejná a obecně se dá stahovat ten soubor z jakéhokoliv operačního systému, v podstatě jakýmkoliv prohlížečem na internetové stránky.
Mějte se hezky a kdyby byly nějaké potíže, můžete nás kontaktovat.